a já už se musím odnaučit koukat na ten displej, vole, a koukat se ale lidem do těch očí. To je víc osobnější, než čumit vedle na displej. Lidem do očí, na displej, lidem do očí, na displej, lidem do očí, na displej. Já zapomněl, co chci říct. Zdar, já vás vítám u 12. vlogu a strašně moc vás přibývá, takže já takhle na začátek udělám rychlou rekapitulaci. Já jsem Robin, jsem automechanik, natáčíme s kamarádem na YouTube zábavný videa kolem aut a vlogy většinou točím ode mě z původního domova, kde máme uschovaný nějaký škodovky, závodíme s tátou, jezdíme rally amatérský. Máme 130ky, tatínek momentálně má jednu rozbitou, možná bude odkaz na jeho crash pod videem a já stavím jednu úplně od znova, protože ta, co jsme měli předtím, byla ještě z dob, kdy jsme ani jeden neměli řidičák a tak nějak je to vozidlo nevyhovující pro tyhle závody, takže se z něj rozebere to, co se dá použít, sedačky, podvozek, motor a zbytek půjde asi do šrotu, nebo se to nechá prostě. A dneska už bych chtěl začít skládat přední nápravu. Jak už to několikrát viděli, tady už to mám nastříkaný, ty nápravy, všechno. Tady jsem si vyndal přední tlumiče tvrdý. Tadyhle mám nějaký karburátor a originál tlumiče pro kamaráda. Tadyhle už si připravuju pomalu a jistě hydraulickou ručku. Tady mám pístek do toho. Tady ten domeček, ten jsem si pořídil z Team Motorsportu za 70 kaček. Bohužel se přestali vyrábět tvrdý stabilizační tyčky, což je docela šokující zpráva. Tady už mám připravený tvrdý silem bloky. Už bych to nenazval ani silem blokem, ale plastem spíš. Jsem zvědavý, jak to tam půjde. Snad to hodím dohromady, nějaký ložiska. Nějaký vesničan. Tady ještě lakuju na bílo zbylý věci, co by k tomu možná i bíle mohli ladit. Venku mi schne taky jedna vrstva. Tak. No. Tady mám roztahaný nějaký plánky. To jsou originální výkresy, ještě komunistický. Tady je třeba držák třmenu, co mi vyráběl Strejda. Na CNCčku, krásně rozkreslený. Dej se tady najít... Prosím tě. Ty debile. Ticho buď. No, jinak se tady dá najít fakt úplně všechno od úpravy hlav, bloků, čtyřpístkových brz, všeho. Chtěl jsem se tady podívat na přední nápravu, co tam ještě dělají. Takže to si potom nalistuju, je tady to tři prdele výkresy, kterým občas ani nerozumím, no strašné věci. Jinak takhle aktuálně furt vypadá moje šuta. Pořád je to ve fázi před vyvařením. A to je právě ten problém, protože mně se včera ozval týpek, jestli nechci kastli 130kovou, že je úplně netknutá a že mi to dá... řekněme, za bezkompresáckou cenu. A takže úplně teďka váhám, jestli mám jít dělat díry do práhu a vystužovat to a vyvařovat to, nebo počkám na fotky od toho týpka a možná začneme ještě dělat další a už budu mít doma 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6 škodovek. Už bych měl doma, no, takže... jo, kdybychom neměli manželky, tak máme doma třeba 20, že jo? Jak dneska ráno jsem měl do stodoly, kde mám schovaný škodovky a našel se tam nějakýho vydřiducha, ale já z můj tatínek. A on si pěkně jako nakrdl z mých škodovek díly na opravu té svojí zelené zmuchlané. A sebral mi i tohle LR-ový křídlo s kapotou. Jestli se na to dívá Honza, tak vidíš to, jo? Takový peníze mě to od tebe stálo a on mi to čorkne teďka. Je to možné toto? Je to normální? Tady je pořád ještě neopravený bezkompresor.
Nějaký fanoušek se nabídl, že by mi dovezl nějaký dvoupísťák zdarma z Rakouska. Tak uvidíme, jestli si dělal prdel, nebo opravdu to myslí vážně, protože to je úplně bomba dárek. A opravdu to teď chybí, když bych ho měl, už bych to tady stříkal kompresorem, kurva. Táta potřebuje lakovat hrát. Jinak, strašně moc děkujeme za odběry a s Kamilem chystáme takový epický videjko, něco jako si, jestli si pamatujete, s Peugeotem a s Károu. Tak dám takovou nápovědu, bude v tom hrát roli zase auto, budou tam nějaký lana, bude tam voda a bude to dost divoký, takže doufám, že se těšíte. Chtěli jsme to stihnout ke 4000 odběratelům, ale to asi nestíháme, páč už jich bývá jenom pár, ale prostě to vydáme ke 4000, i kdyby už tam měl být 4500. A připravujeme se na to, nakupujeme na to nějaký věci, pořád domýšlíme detaily, ještě bychom chtěli, aby nám dorazil dron a měli jsme epický záběry. A uvidíme, jak to dopadne, takže podpořte nás tím, že zase budete sdílet videa, aby ty odběratele přibývali. A to je asi všechno. Samozřejmě, že vám dneska ještě něco natočím, ukážu vám ještě tu tátovo zmuchlaninu, jestli na tom něco udělal nebo ne. Když ty vlogy mají být informativní, tak tady z toho pekáče vidíte tátovo kompilace. To je, což je to odemčené. Hrašek. No, tak už to nějak rozebral, koukám. Už s tím něco vymýšlí. No. Což pěkně je to prohle. Svíňa. Pěkně. Nevím, proč má sundaný i dveře. Vzadu nic nerozebral, tam je to pořád buchlý. No, hoši. Není to tak strašný. Vidíte, jak se rozklebil ten nosník. Tady se taky pěkně zmuchlal. Moc hezky. Moc hezky. No. Pořád přemýšlíme, proč po nehodě šlo řízení. Nebo prostě byla rozhozená geometrie. Když prostě to vypadá, že s přední nápravou se nemělo vůbec nic stát. A vypadá všechno v pořádku. Takže docela takový nemilý, ale uvidíme, no. Můj interkom, vole, já se ho nesmím zapomenout vyndat, nebo mi ho počoří a už nebudu mít zase nic. No, tož tak to zdravé bych to potřeboval mít taky. Jak tahle škodovka původně byla tuning, bylo to komplet opískovaný, ta kastle, komplet novej lak, všechno. Týpek se s tím docela pohrál, i když někde to odflákli, ten lak není úplně, ale je to auto na závody, ne?